Novinkový design Sava 32 nabízí vynikající poměr ceny a kvality. V koncernu Goodyear, pod který značka Sava spadá, vyvinuli tento plášť speciálně pro lehká nákladní vozidla. Díky zesílené konstrukci zvládnou tyto pláště i velmi těžký náklad. Mezi jeho další silné stránky patří skvělá přilnavost na mokré vozovce, vysoký kilometrový proběh a odolnost vůči aquaplaningu.